jsem tady kvůli Robertovi. Robert, je na čase, aby se našel někdo, kdo by tě pochválil, vy. A navíc, zasloužíš si řád. Protět tady v kruhu tvých přátel budu pasovat na lidí, kde klepnu. Klepnu. Počkejte si, jak nějaký, ale nějaký. Tímto tě pasuju na rybíře. Jmenuješ se Robert Odzikova. Za tvoje zásluhy ti předávám hrad Roberstein se všemi okolními obci. Ať žije Robert. Ať žije. Ale to poslal Berková. Ježiši, to je krásný. Tomu závidíš, veď? Zná, tady máš věž, hradní věž, ona upadla a nemůže patřit. Ne, nechci, nechci. Vem si ji. Počkej, já s ní budu dělat, vidíš? No tam se schováš, že tam nesmí ženský. To je hradní věž. A na co jsi chtěl ten ručník? Já myslím, že si neklepnu ten ručník. Aha, ale to hezký. Tak už nemůžu sejknout, jo. Tady máš. Ježiši, to je krásný. Je to hezky udělané. Prý spadla věž, Robert. No, to tam někam polož a pak si to. Tady, jsi to k tomu. No, to se musí přihlasit. To se mi to najít.